Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 42. 68. 54. 37. 48. 34. 14. 64. 47. 11. 79. 38. 57. 9. 33. 70. 76. 51. 6. A číslo 53. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Jedna, šest, osm, jedna, devět a devět. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.